Víš, proč jsi tak unavený? Proč tě každý rozhovor vysává jako pijavice přisátá na tvé žíle? Proč se cítíš po dni stráveném mezi lidmi, jako bys složil vagon uhlí, i když si jen seděl v kanceláři nebo na kávě? Není to proto, že jsi příliš citlivý, je to proto, že jsi neškodný. A řeknu ti něco, co se ti nebude líbit, co ti možná sevře žaludek, ale co ti může zachránit život, pokud to skutečně uslyšíš. Být neškodný není ctnost. Králík není ctnostný, protože nesežere vlka. On prostě nemůže. Nemá na to nástroje, nemá na to sílu, nemá tesáky ani drápy. Celý život ti rodiče, učitelé, kněží a společnost říkali, že tvá neschopnost ublížit z tebe dělá svatého. Lhali ti. Dělá to z tebe oběť. Pokud nedokážeš vycenit zuby, tvá laskavost nemá žádnou morální hodnotu, protože to není volba, ale biologická nutnost. Jsi hodný, protože se bojíš být jiný. Jsi hodný, protože nemáš jinou možnost. Dnes tě naučím, jak si nechat narůst tesáky. Ne proto, abys chodil po světě a kousal lidi, ne proto, abys šířil bolest, ale proto, abys už nikdy nemusel být sežrán. Musíš se stát nebezpečným, abys mohl být skutečně dobrý. Musíš se stát monstrem, které se umí ovládat, jinak budeš navždy jen listem ve větru, který se třese pokaždé, když někdo zvedne hlas a který se ohýbá pod každým závanem cizí vůle. Možná si teď říkáš, o čem to ten starý muž mluví. Já jsem přece empat. Cítím bolest druhých. Jsem ten, kdo pomáhá, ten, kdo naslouchá, ten, kdo nikdy neřekne křivé slovo, ten, kdo vždy ustoupí, aby byl klid. A já se tě ptám, jak se ti s tím žije. Když se večer zavřou dveře a ty zůstaneš sám se svými myšlenkami, v tom tichu, které nelže, cítíš se naplněný světlem? Nebo se cítíš vyždímaný, prázdný a tajně naštvaný na celý svět, že ti nevrací to, co ty dáváš jemu? Cítíš tu hořkost, která se usazuje na dně tvého břicha jako těžký kal? Vidíš, většina videí a knih o empatii ti dává špatnou medicínu. Říkají ti, jak se máš chránit. Jak si máš kolem sebe představovat bublinu bílého světla, která odráží negativitu. Jak se máš vyhýbat takzvaným toxickým lidem. Jak máš pálit šalvěj a čistit krystaly. To jsou rady pro uprchlíky. To je strategie ústupu. Dělá to z tebe křehkou věc z porcelánu, která se musí schovávat před životem, aby se nerozbila. Dělá to z tebe někoho, kdo se bojí světa. Ale ty nejsi z porcelánu. Jsi z masa, kostí a starodávné krve, která přežila tisíce let bojů, hladomorů a katastrof. Tví předkové nebyli křehcí, jinak bys tu dnes nebyl. Cítíš se vyčerpaný ne proto, že cítíš příliš mnoho, ale proto, že jsi vnitřně rozpolcený. Popíráš polovinu své bytosti. Odřízl si svou agresivitu, svou sílu, svou temnotu a zamkl si ji do sklepa. A to, co ti dnes chci nabídnout, není další štít. Nabízím ti meč. Ukážu ti, že to, co nazýváš být empatem, je často jen krásná maska pro nedostatek hranic, neschopnost říct ne a panický strach z odmítnutí. Naučím tě něco, čemu jsem celý život říkal integrace stínu. Zní to složitě, možná až mysticky, ale je to tak prosté, že to pochopí i dítě, pokud bude poslouchat srdcem. Přestaneme se snažit být hodní. Hodní lidé končí zničení, pošlapaní a zapomenutí. Naším cílem je být celistvý. Celistvý člověk je schopen agrese, je schopen hněvu, je schopen se postavit a zařvat, ale ovládá to. To z něj dělá autoritu, ne rohošku. A slibuji ti, že na konci našeho rozhovoru už nebudeš vidět svou temnou stránku jako nepřítele, kterého je třeba zničit, ale jako baterii, jako jaderný reaktor, který ti dá energii skutečně pomáhat, aniž by tě to zničilo. Abychom to pochopili, musíme se ponořit do příběhu. Představ si krále, který žije v nádherném zlatém zámku na vrcholu hory. Ten zámek, to je tvá mysl, tvé vědomí, to, jak se prezentuješ světu a jak chceš vidět sám sebe. Král se rozhodl, že v jeho zámku bude jen světlo, krása, harmonie a dokonalost. Je to idealista. Chce být milován. A tak pozval jen ty nejušlechtilejší hosty. Pozval laskavost, trpělivost, soucit, ochotu a mírnost. Všichni jsou krásně oblečení, v bílém hedvábí, usmívají se, tiše konverzují v hlavním sále, pijí nektar a hrají na harfy.
Všechno je na pohled dokonalé, ale ten zámek má i sklepení, hluboké, tmavé, vlhké a studené sklepení, vytesané do skály hory. A král, protože chtěl být dokonalý a bál se všeho, co by mohlo narušit jeho obraz dobrého panovníka. Vzal všechny hosty, kteří se mu nelíbili, kteří byli příliš hluční, příliš špinaví nebo příliš divocí a naházel je tam dolů. Zamkl tam vztek, protože vztek je přece destruktivní. Zamkl tam sobectví, protože sobectví je hřích. Zamkl tam pýchu, žárlivost, agresivitu, sexualitu a touhu pomoci. Zamkl tam všechno, co mu kdy rodiče řekli, že je ošklivé, co paní učitelka zakázala, co společnost odsoudila. Zavřel těžké dubové dveře, zamkl je na 10 západů, spolkl klíč a vrátil se do trůnního sálu, aby se usmíval na své hodné hosty. Jenže po letech se stalo něco zvláštního. Ze sklepa se začalo ozývat bušení. Ti vyhnanci tam dole neumřeli. Emoce a instinkty neumírají, jen se mění, mají hlad. Jsou naštvaní, cítí se zrazení a chtějí ven. Začali bušit na dveře takovou silou, že se celý zámek otřásá. Lustry v hlavním sále cinkají a hrozí, že spadnou. Podlaha vibruje tak, že hosté v bílém nemohou tančit. Král už nemůže sedět na trůnu a vládnout. Nemůže se těšit z hudby, nemůže tvořit. Musí jít ke dveřím sklepa a opírat se o ně celou svou vahou, zády i rameny, aby zůstaly zavřené. Potí se, svaly ho pálí, dech se mu krátí. Nemá čas se bavit s hosty. Nemá energii tvořit nové zákony nebo se starat o království. Veškerou svou životní sílu, každou kapku své energie spotřebuje jen na to, aby udržel ty dveře zavřené. A to jsi ty. Tvá chronická únava, to není únava z práce, to není nedostatek vitamínů, to je únava žalářníka. Empatie bez integrace stínu je jen věčné, vyčerpávající hlídání dveří. Bojíš se, že když ty dveře povolíš, to, co vyleze ven, tě zničí, že budeš zlý člověk, že tě lidé přestanou mít rádi, že tě opustí, že zůstaneš sám. A tak tam stojíš, opřený o ty dveře a život ti utíká mezi prsty. A co je nejhorší? Ti hosté nahoře, ta tvá laskavost a trpělivost začínají být bez života. Jsou jako vybledlé fotografie, protože bez energie, která je zamčená ve sklepě, bez toho ohně, není ani světlo nahoře skutečné. Je to jen umělé světlo zářivky, studené a sterilní. Dovol mi ti říct další příběh, abychom pochopili ten paradox, kterému říkám krutost slabosti. Představ si pastýře, který nade vše miluje svá zvířata. Je to ten nejhodnější pastýř v kraji. Lidé o něm říkají, že by mouše neublížil. Miluje ovce, hladí je, dává jim jména. Ale on si ve své pomílené dobrotě myslí, že milovat znamená nikdy neublížit žádnému živému tvoru. Miluje tedy i lišky a vlky, protože věří, že všechna stvoření jsou děti boží a zaslouží lásku. Jednoho dne, když slunce zapadá a stíny se prodlužují, přijde vlk, velký hladový vlk s žlutýma očima. Pastýř ho vidí. Má u pasu pušku, má velkého pasteveckého psa, který by mohl vlka zahnat nebo zabít. Ale pastýř se podívá na vlka a řekne si, kdo jsem já, abych ublížil tomuto vlkovi? Vždyť on má taky hlad. Vždyť on jen následuje svou přirozenost. Nebudu zlý, nebudu agresivní, nebudu vrah. A tak neudělá nic. Jen stojí a dívá se. Vlk, který nerozumí jeho morálnímu dilematu, ale rozumí příležitosti, přijde a povraždí polovinu stáda. Ovce křičí hrůzou, vzduch je cítit krví a strachem. Vlk se nažere a odejde. Pastýř pak klečí v blátě a krvi, pláče nad mrtvými ovcemi a říká si, proč je svět tak krutý? Já jsem přece nechtěl nikomu ublížit. Ale já se tě ptám a chci, aby sis tu otázku pustil hluboko do svědomí. Byl ten pastýř dobrý? Byl soucitný? Ne. Byl slabý a jeho slabost byla neodpustitelně krutá. Tím, že odmítl ublížit jednomu vlkovi, odsoudil své ovce k smrti. Jeho neschopnost násilí způsobila násilí mnohem větší. Ty jsi ten pastýř. Tvé ovce, to je tvá duševní pohoda, tvé vnitřní dítě, tvůj čas, tvé zdraví, tvé sny, tvá rodina. A vlci, to jsou požadavky ostatních lidí, manipulátoři, toxické situace v práci, energetičtí upíři, lidé, kteří neznají slovo ne.
Ty si myslíš, že jsi duchovně vyspělý, když na vlka nezaútočíš, když neřekneš tvrdé slovo, když nebouchneš do stolu. Myslíš si, že jsi nad věcí, ale ve skutečnosti jen necháváš vraždit své vlastní nitro. Aby pastýř mohl být skutečně milující ke svým ovcím, musí být schopen být nesmírně nebezpečný pro vlka. Musí mít v sobě tu schopnost zabít, tu schopnost agrese, aby mohl chránit život. Musí se umět proměnit z pečovatele v bojovníka ve vteřině. To je ten paradox, kterému se většina lidí vyhýbá, protože je to děsí. Ale láska bez síly jí bránit není láska. Je to jen sentimentální kaše. Pojďme se podívat hlouběji do toho pytle, který táhneš za sebou. Říkám mu stín. Představ si, že se narodíš jako koule čisté energie. Jsi kompletní. Jsi 360 stupňů lidství. Křičíš, když máš hlad a je ti jedno, že je noc. Směješ se, když jsi šťastný. Kopeš a koušeš, když se zlobíš, nebo když ti někdo bere hračku. Jsi zvíře i Bůh v jednom. Ale pak začne výchova. Je to proces osekávání. Maminka řekne, nezlosti se, to dělají jen zlé děti. Podívej se na Pepíčka, jak je hodný. A šup, kousek tvé přirozené, zdravé agrese, tvé schopnosti bránit si teritorium jde do pytle. Učitel ve škole řekne, nebuď tak hrdý, nevyčnívej, musíš se podělit, i když nechceš. Šup, tvá zdravá sebeúcta a smysl pro vlastnictví jdou do pytle. Farář nebo morálka společnosti řekne, tvé touhy jsou hříšné, tělo je hříšné. Šup, tvá sexualita, vášeň a vitalita jdou do pytle. Když je ti 20 let, ten pytel, který táhneš za sebou, je dlouhý 3 metry a váží tunu. Vláčíš ho za sebou jako odsouzenec kouli. A co v něm je? Není v něm jen zlo. V tom pytli je 90% tvého zlata. V tom pytli je tvá životní síla, tvá schopnost říct ne, tvá schopnost se bránit, tvá schopnost jít si za svým cílem bez ohledu na to, co si myslí ostatní. Tvá kreativita, protože kreativita je vždy trochu destruktivní. Musíš zničit bílý papír, abys nakreslil obraz. Když se toho všeho zbavíš, co ti zbyde? Zbyde ti jen ta tenká, usměvavá maska. Té říkám persona. Je to role, kterou hraješ, abys dostal potlesk, abys dostal jedničku, aby tě maminka měla ráda. Ale uvnitř si prázdný, si jen skořápka. A co hůř, začneš dělat něco, čemu v psychologii říkáme projekce. Znáš ten pocit, když potkáš někoho, kdo je neuvěřitelně arrogantní, sobecký, kdo si bere, co chce, kdo mluví nahlas, kdo skáče do řeči a tebe to úplně vytáčí. Cítíš, jak ti vře krev v žilách, jak zatínáš pěsti v kapsách, říkáš si, jak může být někdo tak hrozný, proč tě to tak dráždí, proč ti to není jedno. Protože ten člověk žije tu část tvého stínu, kterou ty jsi zakázal. Tvé vnitřní zvíře ve sklepě buší na dveře a křičí, podívej se na něj, on to dělá, on si bere první kus koláče, on se nestará o ostatní. Já chci taky. Tvá nenávist k sobeckým lidem je ve skutečnosti jen převlečená závist tvého vlastního potlačeného sobectví. Nenávidíš na nich to, co jsi musel v sobě zabít, abys přežil své dětství. A to nás přivádí k jednomu z největších mýtů, vztahu empata a narcisty. Empatové a narcisté se často přitahují jako dva magnety. Není to náhoda, není to smůla, není to trest od Boha. Je to magnetismus chybějících dílků. Narcista žije tvůj stín. Je bezostyšně sobecký, bezohledný, sebestředný a grandiózní. Dělá přesně to, co ty si nedovolíš. Ty žiješ jeho stín. Jsi pečující, obětavý, citlivý a pokorný. Děláš to, co on si nedovolí, protože to považuje za slabost. On potřebuje tebe, aby se nemusel starat o pocity druhých a aby měl publikum, a ty podvědomě potřebuješ jeho, protože on za tebe žije tu agresi, kterou ty nemáš. Je to tanec smrti. On tě využívá a ty se necháváš využívat, protože doufáš, že tě za to ocení, že ti dá tu lásku, kterou si neumíš dát sám. Ale tahle hra musí skončit. Pokud chceš přežít, musíš si vzít své zlato zpátky. Musíš přestat hledat svou sílu v partnerovi a najít ji v tom sklepě. Vím, že to zní děsivě. Bojíš se, že tam najdeš monstrum. A máš pravdu, najdeš. Ale to monstrum není tvůj nepřítel. Je to tvůj strážný pes,
kterého si léta nekrmil, kopal si do něj a zavíral ho do tmy. Nediv se, že vrčí, nediv se, že chce kousat. Je zdivočelý, protože je zanedbaný, ale pořád je to tvůj pes. A když si ho ochočíš, když ho nakrmíš a vezmeš ho na světlo, bude tě bránit s věrností, jakou si nikdy nepoznal. Jak to tedy uděláme? Jak se staneš nebezpečným, aniž by ses stal zlým? Jak integruješ stín v reálném životě? Nemusíš jít do kláštera, nemusíš brát psychedelika, ani chodit na 10 let psychoanalýzy. Začneme hned teď, v praxi, v blátě všedního dne. Chci po tobě jednoduché, ale silné cvičení. Můžeš ho udělat, až toto video skončí, nebo klidně teď, pokud jen posloucháš a máš chvíli klid. Zavři oči, uvolni ramena a teď si představ osobu, kterou nejvíc pohrdáš. Nemusí to být Hitler, stačí ten arrogantní šéf, ta manipulativní tchyně nebo ten soused, co se chová jako král světa. Představ si ho v detailech, jak stojí, jak se tváří, ten jeho samolibý úsměv. Co má on a ty si to nedovolíš? Je to drzost? Je to síla? Je to absolutní nezájem o to, co si myslí ostatní? Je to schopnost vzít si, co chce? Teď si představ, že si od něj vezmeš jen malý kousek té vlastnosti, jako by to byla esence v malé lahvičce. Není to celá jeho osobnost, je to jen ta jedna vlastnost, řekněme bezohlednost nebo síla. Vypij ji. Představ si, že se ta vlastnost rozlije v tvém těle jako horký nápoj. Cítíš to v břiše, cítíš to v rukou, jak se změní tvůj postoj, narovnají se ti záda, zvedne se ti brada, přestanou se ti třást ruce. Cítíš ten chlad a klid v očích? To není zlo, to je síla. To je schopnost stát pevně. Zkus si s tím pocitem pohrát. Dovol si ve své fantazii být tím monstrem, kterého se bojíš. Představ si, že někomu řekneš, ne, tohle dělat nebudu a je mi jedno, co si o tom myslíš. Jaké to je? Je to osvobozující, že? Zjistíš jednu úlevnou věc. Nezabije tě to. Země se neotevře. Blesk tě nezasáhne. Naopak, ucítíš příliv energie, kterou si léta necítil. A teď ti dám konkrétní nástroj na zítřek. Nazývám ho posvátné NE. Je to skalpel, kterým odřízneš parazity. Zítra přijde chvíle, kdy po tobě někdo bude něco chtít. Kolega v práci tě požádá, abys za něj něco dodělal. Partner bude chtít jít někam, kam ty nechceš. Kamarád bude chtít půjčit peníze nebo čas. Tvá automatická reakce, tvůj program hodného dítěte, bude chtít říct, ano, samozřejmě, rád, ale tvé tělo se vře křeč, žaludek se ti stáhne. Tvá duše ve sklepě vykřikne, ne, prosím, už nemůžu, jsem unavený. V ten moment chci, abys udělal tu nejnebezpečnější a nejodvážnější věc ve svém životě. Zastav se, nadechni se a řekni ne. A teď pozor, a to je ta nejdůležitější část, kde většina lidí selže. Nevysvětluj to, neomlouvej se. Neříkej, promiň, já bych moc rád, ale nemám čas, protože musím vyzvednout děti a pak mám ještě. To není ne, to je žebrání o odpuštění. To je dávání druhé straně munici, aby tě přesvědčila, že tvůj důvod není dost dobrý. Prostě řekni, ne, to neudělám. Nebo to mi nevyhovuje. Nebo nemám na to kapacitu. A pak, a to je ta magie, mlč, zavři pusu, nastane ticho. Trapné, těžké, lepkavé ticho. V tom tichu ucítíš obrovskou paniku. Budeš mít pocit, že jsi spáchal zločin, že tě ten druhý začne nenávidět, že jsi sobecké monstrum. Srdce ti bude bušit až v krku, budeš mít nutkání to ticho zaplnit nějakou omluvou. Chci, abys v té panice vydržel. Vydrž 10 sekund. Počítej si je v hlavě. 1, 2, 3. Neuhýbej pohledem. Dýchej do té paniky. Víš, co to je za pocit? To není smrt. To je bolest růstu. To je zvuk praskajících řetězů. To se právě rodí tvé nové já. V tu chvíli se stáváš nebezpečným. V tu chvíli si ten druhý člověk, i kdyby byl ten největší manipulátor, podvědomě řekne, aha, tady je hranice, tady je zeď, ne dveře. Tento člověk si váží sám sebe. S tímhle člověkem nemůžu zametat. A světe, div se, on tě nepřestane mít rád. Naopak, začne si tě vážit. Lidé nerespektují rohožky, po rohožkách se šlape. Lidé respektují ty, kteří mají páteř. Možná budou chvíli naštvaní, že jim nevyšel jejich plán,
ale hluboko uvnitř ucítí respekt. A ti, kteří odejdou jen proto, že jsi řekl ne. Ti tam nikdy nebyli pro tebe, ti tam byli jen pro tvou poslušnost. Ať jdou, je to úklid, ne ztráta. Říkám tomu pravidlo zubů. Představ si 2 psy. Jeden pes cení zuby. Zavrčí, když se mu něco nelíbí. Zvedne pisk. Ostatní psi to vidí a řeknou si, dobře, tenhle pes si hlídá svou kost, tudy cesta nevede, jdu jinam. Nedojde k boji. Zuby byly ukázány, hranice byla respektována. Mír je zachován díky hrozbě násilí. A pak je tu druhý pes. Ten se bojí konfliktu. Stále se jen lísá, kroutí ocasem, i když mu někdo šlape na tlapu, i když mu někdo bere jídlo. Tváří se, že je to v pořádku, ale bolest se hromadí, frustrace roste. A pak jednoho dne, když už to nemůže vydržet, tenhle hodný pes vybuchne. Bez varování, bez zavrčení. Rovnou kousne. Pokouše někoho ošklivě, hystericky, trhá maso, nebo se nechá utrápit k smrti a onemocní zevnitř. Buď tím prvním psem. Ukaž zuby včas. Ukaž zuby, když je to jen malé nepohodlí. Řekni. Nelíbí se mi, jak se mnou mluvíš. Hned poprvé. Ne až posté. To je ukázání zubů. Klidné, pevné. Je to mnohem méně násilné, než to dusit v sobě měsíc a pak na někoho křičet, že je idiot a že ho nenávidíš. Být nebezpečný znamená být čitelný. Znamená to být předvídatelný ve své sebeobraně. Znamená to, že lidé vědí, kde končí oni a začínáš ty. A díky tomu se v tvé přítomnosti cítí bezpečněji. Protože vědí, že když se usměješ, je to skutečný úsměv, ne maska zakrývající nenávist. Vědí, že tvé ano je skutečné ano, darované svobodně, protože vědí, že jsi schopen říct ne. Tvé ano má hodnotu jen tehdy, pokud máš možnost říct ne. Pokud nemůžeš říct ne, tvé ano není souhlas, je to podrobení se. Musíš pochopit, že stát se nebezpečným neznamená stát se krutým. Nebezpečný člověk je ten, kdo má kapacitu pro chaos, ale volí řád. Je to bojové umění duše. Mistr bojových umění je nejnebezpečnější muž v místnosti, ale je také ten nejklidnější. Nemusí nic dokazovat. Nemusí být agresivní, protože ví, že by mohl být. Ta vědomá síla z něj vyzařuje. A to je to, kam směřujeme. Chci, aby z tebe vyzařoval klid, který říká: jsem laskavý, protože chci, ne protože se tě bojím, ale nepleť si mou laskavost se slabostí. Pokud překročíš čáru, narazíš na skálu. To je magnetické. To je to, co Carl Jung nazýval individuací. Stát se tím, kým skutečně jsi, včetně tvých stínů, tvých drápů a tvé temnoty. Vzpomeň si na stromy. Podívej se na dub. Nádherný, košatý, obrovský dub. Jeho větve sahají až k nebesům, dotýkají se mraků, nabízejí stín a útočiště ptákům. Každý ho obdivuje. Ale nikdo nevidí to, co se děje pod zemí. Aby ty větve mohly dosáhnout nebe, kořeny musí sestoupit až do pekla. Musí se proplétat tlející hlínou, tmou, chladem, musí drtit kameny, musí pít z hlubokých kalných vod. Ty se snažíš být jen těmi větvemi. Chceš jen světlo, jen slunce. A proto se kymácíš v prvním větru. Odmítl si své kořeny, svou temnotu, a strom bez kořenů je jen dříví na podpal. Musíš jít dolů. Musíš zakořenit ve své vlastní biologii, ve své vlastní zvířeckosti. Tam najdeš stabilitu. Tvá spiritualita musí mít kořeny v realitě, v těle, v instinktech. Jinak je to jen únik, jen fantazie. Prošli jsme spolu dlouhou cestu, i když to bylo jen pár minut intenzivního rozhovoru. Začali jsme u vyčerpaného králíka, který se třese v noře a doufá, že si ho nikdo nevšimne, a došli jsme až k obrazu vědomého krále, strážce své vlastní zahrady, který se nebojí svého sklepení. Uvědomil sis, doufám, a cítíš to v kostech, že tvá temnota není chyba v systému, kterou musíš odstranit chirurgickým zákrokem. Je to tvůj štít, je to tvůj motor, je to palivo pro tvé světlo. Bez stínu není hloubka, je jen plocha. Přijmi svou hloubku, pozvi své démony na čaj, zeptej se jich, co pro tebe mohou udělat, co ti chtějí říct. Zjistíš, že vztek je skvělý hlídač hranic, který ti říká, tohle už ne. Zjistíš, že pýcha je výborná motivace k mistrovství a k tomu, abys neodváděl polovičatou práci.
Zjistíš, že sobectví je nezbytná podmínka pro přežití, abys mohl nabrat sílu a pak ji rozdávat. Zjistíš, že tvá sexualita je zdrojem tvořivosti a radosti ze života. Přestaň je zavírat do sklepa, nech je pracovat pro tebe. Než se rozloučíme, chci, abys se mnou udělal jednu věc. Je to rituál přechodu. Opakuj si teď, nahlas, aby tvé uši slyšely tvůj hlas, nebo v duchu, ale s plným prožitkem, tuto afirmaci. Ať se ti vryje do podvědomí jako nový program. Jsem schopen ničit a proto volím tvořit. Prociť to. Jsi schopen ničit. Máš tu moc a proto je tvá volba tvořit vzácná. Nejsem obětí pocitů druhých, jsem pánem svého domu. To znamená, že nálada tvého partnera nebo šéfa neurčuje tvoji hodnotu. Oni mohou mít bouřku, ale ty jsi v suchu. Svět nepotřebuje moji poslušnost. Svět potřebuje moji pravdu. Tvá poslušnost nikoho nezachrání. Tvá pravda, i když bude nepříjemná, může uzdravit tebe i tvé okolí. Cítíš tu změnu v energii? Cítíš to chvění? To jsi ty. To je tvé skutečné já, které se probouzí z dlouhého spánku. Pokud si v tomto videu ucítil závan čerstvého vzduchu, pokud se něco v tom sklepě pohnulo a řeklo, konečně mě někdo vidí, pak nejsi sám. Proces individuace, ta cesta k sobě samému, je osamělá, je to cesta hrdiny, ale nemusíme po ní jít mlčky. Jsme v tom spolu. Zanech mi dole pod videem zprávu. Napiš jen, vidím svůj stín. To stačí. To je kód. To je první krok. To je přiznání, které mění realitu. Tím, že to napíšeš, to zhmotníš. A pokud chceš jít hlouběji do králičí nory, pokud chceš poznat mapu své duše, přihlas se k odběru. Protože příště se podíváme na to, co ti říkají tvé sny, když si myslíš, že spíš, a jak v nich najít klíč k tvému osudu. Tvá duše k tobě mluví každou noc, jen ses nenaučil její jazyk. Naučím tě ho. Jsi mnohem víc, než si myslíš. Jsi vesmír, který se na chvíli stal člověkem. Nezapomeň na to a nezapomeň. Ukaž zuby. Svět na to čeká.